začátek zápasu, myslím, že do té desáté minuty jsme se za obranu Slávy docela dostávali, samozřejmě jsme to nějakým způsobem nevyřešili. Tam v té finální fázi jsme vlastně se dostali na dvě, tři přihrávky, ale bohužel ta finální fáze, tam jsme šli netka do ztráty. Po té desáté minutě jsme měli problém vylít z naší poloviny, protože jsme věděli vlastně, že budou hrát na Dáňu i na Mišu Hlavatýho velmi agresivně, dá se říct až osobně. A věděli jsme, že prostě tu přihrávku musíme dostat do páji Černýho. Tam se nám to dařilo tak napůl, samozřejmě moc jsme to neudrželi, pak až ke konci poločasu si myslím, že Pája byl dobře na ose a několikrát to dobře sklepl, ale do druhého poločasu nám chtěli dát trošku svěží vítr, tak jsme tam dali Kroubíka, který to si myslím trošku oživil a ten druhý poločas jsme tam nějaký náznaky měli, ale musíme si říct na rovinu, že Slávie tam měla dost příležitostí a tam nás podržel Buďa. Vlastně do konce zápasu nás nechal živit naději, že bychom třeba mohli dát i branku a třeba to srovnat a nakonec ta šance tam přišla a Mandy to dobře chytl a nabádali jsme prostě v poločase, ať udržíme co nejdýl tenhle stav a ať jsme trpěliví a třeba tam něco bude a nakonec jsme góla nedali a myslím si, že Slávie sbírala zaslouženě. No, myslím si, že stoperská dvojice odehrál dobrý zápas. Jakuky, který vlastně 14 dní netrénoval, jenom tento týden kvůli kotníku, protože Halí rád nemohl. A Ortiz se každou minutou podle mě zlepšoval. Na začátku byl trošku nervózní a William tam přišel a ukázal samozřejmě kvalitu. Akorát, že musíme trošku zapracovat na nějaké herní disciplíně, protože potom se nám trošku zbořila organizace a běhali jsme jako kde jsme chtěli, ale samozřejmě chápu, že to chtěli vzít jako za svý, ale v tomhle musíme prostě být pořád organizovaní a do defenzivy samozřejmě i se štěstím i díky Buďovi jsme hráli docela slušný zápas a na dopředu vlastně až na tu jednu šanci, tak jsme si to moc nevytvořili. No, v nastavení přišel podle mě výborným, protože samozřejmě každý fotbalista chce hrát, ve Spartě to měl složitý. Nakonec jsme rádi, že ho tady máme a věděli jsme, že prostě dlouho nehrál soutěžní zápas a hned jsme ho hodili do vody. Já jsem říkal, hele, to je ideální zápas na to, aby se prostě rozfoukal a dostal se do herního tempa. Samozřejmě v žádném případě nás nesklamal, ale je vidět, že prostě dlouho nehrál a my věříme, že každým zápasem se bude zlepšovat, protože tu kvalitu má velmi, velmi dobrou. Věříme prostě, že týma zápasama poroste a hlavně poroste jeho psychika a jeho vlastně to nastavení herní. A prostě ty zápasy mu strašně pomůžou a věřím, že pomůžou nám. Určitě, tak to byl plán vlastně Slávie do hry a vlastně otupit Dáňu vlastně s Míšou Hlavatým a samozřejmě tyhle hráči, ty jsou dobře pokrytý, tak je to potom pro nás složitější a jo, tak samozřejmě já bych chtěl, aby toho Míšu samozřejmě víc chránili ty rozhodčí, jo, já neříkám, ty fauly prostě jasně na něj byly, ale prostě je pokopaný hodně a chtěl bych, aby prostě rozhodčí takového hráče víc chránili, to je pro mě taková moje jenom výzva, jako myšlenka prostě dál, samozřejmě ne pro mě, ale dostává naloženo hodně, ale ten plán do hry samozřejmě vyšel. Myslím si, že skvělý výkon podal soupeře Oskar Dorli, kterého bylo plný hřiště a ten plán do hry Slávě vyšel.